A teď, řekl vypravěč, vám budu vyprávět příběh z Bretonie, země vynikajícího krále Karla, který stojí výš nad svými poddanými než kterýkoliv jiný pán starého světa a který má pod sebou tolik místodržících, že nezná ani jejich počet, natož pak jejich jména. Můj příběh vypráví o městě jménem Iremy. Nebylo příliš vzdáleno od Musilonu, legendárního města prokletých. Ne dost daleko, podle mínění jeho obyvatel. Velké zemětřesení, které zničilo srdce Musilonu, stěží rozechvělo základy Iremy a žádný z domů jeho ctihodných obyvatel nespadl. Přesto však otřesy zanechaly na městě stopy, neboť když bohatí a mocní jednou pocítí, jak se chvěje půda, po níž kráčejí, navždy už chodí se strachem, že ztratí své postavení. Tato starost způsobila, že šlechticové z Iremy byli obzvlášť přísní a nelítostní v uplatňování zákonů. Kdykoliv měl některý z místodržících důvod hovořit s těmi dobrými a čestnými muži, kteří ho dosadili do jeho úřadu, pišně jim říkal, že v celé Bretonii není jiného takového města, jehož zloději by se tolik báli spravedlivé odplaty, či na jehož šibenicích by tak často vysela těla těch, kdo se odvážili urazit zákon a jeho ochránce. S takovými předpoklady by i mohlo být šťastným městem, ale lidé z Bretonie byli odjakživa nespokojenci. Mezi nevděčnou chudinou byl nemalý počet těch, kteří byli rozhorčeni přísností svých pánů a kteří se protivili způsobu, jakým omezovali jejich dobrodružného ducha. Jak máme žít, když nemůžeme krást? říkali jeden druhému, když se setkávali ve svých doupatech a špinavých putikách. Máme se snad vrátit na pole a kazit si tam ruce a hrbit hřbety při sázení a sklízení? A kvůli čemu? Nejlepší zrno stejně dostanou bohatí, kteří ani nekopou, ani nezbírejí a pro nás bude jen tuřín a řepa. Nemůžeme ani chtít počesné zaměstnání jako hlídači. Vždyť my jsme ti, které hlídači hlídají. A naši páni by brzo poznali, že nemáme co na práci. Musíme se opravdu snažit, aby noc zase patřila těm, kteří provozují své řemeslo pokradnu. Musíme v našich řadách objevit opravdu odvážného zloděje, takového, který je schopen se vysmát místo držícímu a jeho úředníkům, takového, který překazí všechny nástrahy hlídek i tajné policie. Avšak běda, čekala je dlouhá a těžká doba, kdy hledali mezi sebou takový vzor chytrosti, ale najít ho nemohli. Iremští zloději byli tu zimu čím dál hubenější a čím dál mín šikovní ve svém řemesle, jeden za druhým byl při práci lapen a poslán své rodině o ruku kratší. Přišel však den, kdy započala série vloupání, jež znovu naplnila nejbědnější domovy Iremy nadějí, nebyly to drobné krádeže jídla a tretek na tržišti, ba ani náročnější uřezávání peněženek ale v toho nejodvážnějšího druhu. Ty zločiny byly dílem smělého lupiče, který uměl šplhat na vysoké zdi a lámat silné zámky. A po každé odnášel krásné šperky, umělecké amulety a zlaté mince. A někdy také zbraně. Jen hrstka lidí, kteří byli okradeni na počátku jeho kariéry, zahleda troufalého zloděje. I ti však o něm dovedli říct jen to, že je oblečený zcela v černé kůži a nosí masku, aby schoval obličej. Pouze jedinému člověku se v o něch prvních dnech málem podařilo ho chytit, ale byl to tlustý obchodník, který byl v té chvíli oděn pouze do plátěné noční košile. Když viděl, že zloděj je vyzbrojen dýkou druhu nazývaného E.P.A.L.S. Tok, přešla ho veškerá chuť na rvačku. Ukradl pytel zlaťáků, veškeré mé mění. Kvílel onen nešťastný muž, když vyprávěl svým přátelům o té hrozné ráně. A ke škodě neváhal přidat ještě urážku. Považte, sebral i mou pudrovanou paruku, když se mu spílal odporných prasat a narazil ji na kůl v mé bráně. V jiném království by se posluchači možná té záležitosti s parukou zasmáli. Ale v Bretónii není obchodník, který se opičí pošlechtě tím, že se fintí, považován za směšnou figurku, při nejmenším rovnými. Skutečnost, že zloděj měl zbraň, byla brána velice vážně, neboť byla považována za důkaz vražedného úmyslu, a bohatí lidé se chvěli ve svých postelích strachem, že jakmile jednou ten zloděj podstí pozorností je, mohl by propíchnout nejen jejich paruky, ale i jejich břicha. Trvalo jen pár týdnů a každý lepší člověk ve městě volal po ochraně nebo po pomstě. Kdyby se to stalo v Brione, tak se nedivíme, prohlašovali. Ale tady je i kde je přísný zákon a kde je klid tvrdě dodržován. Je snad ten, kdo nás okrádá fantom, že není možné ho lapit a zavřít. Zná snad nějaká černá kouzla, že se umí vyhnout všem nástrahám. Obraťme se tedy na naše čaroděje a na naše kněze. Nechť použijí svých božských sil. Obraťme se k bohům zákona. Nechť odhalí toho lotra a odevzdají ho k potrestání. Toto úzkostné volání bylo slyšet až v domovech chudých, kde vzbuzovalo nečistou veselost a jméno fantóma, bylo od té doby na rtech každého. Jedního ho oslavovali jako hrdinu, druzí proklínali jako zloducha. Jedinou útěchu ve svém neštěstí nalézali bohatí v důvěře, že jak říkal jeden druhému. Nakonec bude určitě polapen a pak se můžeme těšit, co s ním Jean Malchance a Monsigné Voltiger udělají. Jean Malchance a Monsigné Voltiger jsou dvě ústřední postavy našeho vyprávění, a jediní dva, které mohu řádně představit. Neboť totožnost fantóma musí zůstat tajemstvím až do vyvrcholení příběhu. Jména Malšánc a Voltiger byla vždy vyslovována společně, neboť ti dva byli přáteli od dětství. Společně chodili do školy, společně se ucházeli o jednu dívku, a když se z ní Voltiger oženil, Malšánc přísahal, že zůstane do smrti starým mládencem a po celý čas vykonávali své úřady společně. Jeden jako starší písař a druhý jako starší soudce vyššího soudu v Iremi. Voltiger, který byl z nich ten slavnější, i když jen ozlomek, byl soudcem, zatímco Malšánc byl písařem. Iremi bylo tak velké město, že se mohlo chlubit čtyřmi soudci a stejným počtem písařů, ale kdykoliv měl člověk příležitost pomyslet na vyšší soud v Iremi, byli to vždycky Malšánc a Voltiger, kdo se mu vybavil nejdříve. Byli jiní než jejich kolegové, protože své případy uměli řešit s lehkostí, jež se zrodila z dlouhého přátelství. Byli vtipní a chytří a jejich slovní výměny často vzbuzovaly halasný smích v soudní síni, dokonce i tenkrát, když byla naplněna přáteli obžalovaného. Když říkám, že soudili s lehkostí, nechci tím vůbec říct, že tresty Monsignor Voltigera byly lehké. Přesto však byly prostoupeny chytrostí a vtipem tohoto velkého muže. Podporován malšáncem byl Monsignor Voltiger ve svém výběru trestů v skutku velmi vynalézavý. Někdy dokonce vymýšlel tresty, o jakých dosud nikdo v celé Bretónii neslyšel. Někteří říkali, že se spíš držel ducha zákonů než obvyklého systému trestů, musím však přiznat, že jiní ho hodnotili odlišně. Moncinier Voltiger sám řekl jen, že se snaží, aby trest odpovídal zločinu, kterým byl vysloužen. Mnoho lidí má samozřejmě představu, že obvyklý systém trestů je již dost dobře vypracován a že stačí jen vybrat patřičný trest k danému zločinu. Tito lidé tvrdí, že je už dostatek spravedlnosti v běžném nařízení, že vrah má být pověšen, zloděj připraven o svou škodící ruku a falešný zrádce, tedy žena, která zavraždí svého právoplatného manžela, upálen zaživa. Jenže Monsignor Voltiger nebyl spokojen s krásnou jednoduchostí tohoto systému a bylo jeho němým zvykem řešit takové záležitosti daleko individuálněji, což vedlo k tomu, že různé zloděje hodnotil různě. Tak například tomu, kdo ukradl amulet nebo zlatou minci, ponechal monsignor Voltiger ruku a dal mu místo toho vypálit na čelo otisk ukradeného amuletu nebo zlaté mince, rožavené do běla, takže zloděj musel už navždy nosit na čele obraz toho, co si nezákonně přisvojil. Člověku, který ukradl štůček sametové látky, v civilizované bretonii věc velké hodnoty, byla taktéž ponechána ruka, ovšem jen za podmínky, že od té doby chodil vždy oděn v košili s ostrý žíní, která hrozně škrábala jeho kůži. A stejným způsobem travič obvykle nebyl odsouzen na šibenici, nebo, pokud byl i lepšího rodu, ke stětí hlavy. Místo toho byl postaven na městský pranýř a nucen pít celou řadu velice škodlivých lektvarů, až měl vnitřnosti v jednom ohni a maso na jeho kostech černalo a zelenalo, je rychle odehnívalo. Dokonce i ti chudší v Iremi si uvědomovali chytrost takových trestů, a loajální veřejnost, jež ráda sledovala popravčího při práci, soudce obdivovala, nebo tě chránil před nudou, která by je mohla trápit, až by se jim ohledělo obyčejné věšení. A tak byl Moncině Voltiger neobyčejně populární člověk, často nazývaný Velký soudce. Fantom, jak ho nazývali, nepracoval ještě moc dlouho, když začalo být zřejmé, že systému jeho zločinů je něco velice zvláštního. Tak například členové rodiny Monsignor Voltigera se objevovali na seznamu jeho obětí častěji než jiní. A ještě něco bylo na těch bloupáních zvláštní. Místo řádné krádeže všech dostupných věcí, sebral Fantom vždy jen jedinou věc z každé domácnosti, ponechává je ležet šperky a mince značné ceny. V každém případě, který se týkal některého soucova příbuzného, byl ukradený předmět pro majitele velice cený, ale každý postižený prohlásil, že ta hodnota byla především v citovém vztahu. Blízkých příbuzných monsignor Voltigera bylo v té době pět, byl vdovec a měl tři žijící syny a dvě dcery. Když bylo postupně vykradeno všech pět, bylo nad slunce jasné, že tady pracuje nějaká zvláštní zloba. Pátý případ, který se týkal mladší dcery, neponechával žádnou jinou možnost vysvětlení, neboť tato dcera byla tak nerozumná, že se provdala z lásky a nevlastnila nic doopravdy ceného. Měla však vyřezávané dřevěné srdce, na kterém byla skvrna červené barvy ve tvaru slzy. Velice si ho cenila, ani ne tak proto, že by to byl znak bohyně Šalaj, jako proto, že ji ho darovala matka, kterou ztratila v dětství. Předmět neměl pro nikoho jiného cenu. A přece si ten chytrý zloděj dal velkou práci, aby ji ho vzal. Když se zprávy o tomto podivném případu rozšířily městem, všichni lidé debatovali o tom, že Fantom uskutečňuje nějakou perverzní pomstu na těch, kteří jsou blízcí a drazí oblíbenému souci města. A celé město očekávalo, jak monsignor Voltiger odpoví. Nuže, Monsignor Voltiger byl rodině velmi oddán, ačkoliv ani jeho věrný přítel Jean Malchance by nikdy nebyl řekl, že je nějak zvlášť milující otec a manžel. V pozdějších letech manželství byl chladný ke své ženě a vždy se choval chladně ke svým synům. Snad měl trochu víc citu pro své dcery, ale skutečnost, že mladší se provdala z lásky, jej pochopitelně nemálo rozladila. Ale ten, kdo zaútočí na mužovu rodinu, zaútočil na muže samotného. Když tedy monsignor Voltiger slyšel o krádeži dřevěného srdce, převelice se rozlobil, nechal rozhlásit po celém městě, že se osobně zaručí, aby cena vypsaná na Lupičovu hlavu byla zdvojnásobená, takže ten, kdo ho chytí, obdrží tisíce kvinů. Nikdy předtím nebyla v Iremi nabídnuta zachycení zločince taková suma a v chudších ulicích se o tom velice debatovalo. Každý zlodějíček ve městě začal sledovat své přátele lakotným zrakem a každé nešťastné dítě toužilo objevit důkaz, že jeden či druhý z jeho rodičů je hledaný lupič a tudíž směnitelný za peníze. A když žádný z těchto chudých nedokázal najít fantoma mezi svými známými, začaly se šířit řeči, že ten lupič musí být někdo z tiších vrstev. Toto mínění bylo ještě posíleno, když byl fantom málem lapen v zahradě jednoho schudlého markíze, jehož rozplývající se rodinné jmění právě o další polovinu zmenšil. Tentokrát nebyl muž, který se ho pokusil zastavit, žádný košlatý strašpitel. Nýbrž svalnatý noční hlídač jménem Helinant, ozbrojený partizanou, což je druh kopí, jak jistě vědí ti, kdož znají bretonské zbraně. Helinant přinutil maskovaného lupiče velice pohotově k boji. Jeho smysl pro povinnost byl posílen hamižností tím, že proti němu napřáhl kopí svým nejnebezpečnějším způsobem – ale jeho protivník se vyrovnal s každým jeho výpadem a odrážel každý úder svou mnohem menší zbraní. Třikrát jsem ho zahnal ke zdi, prohlašoval Helinant, když popisoval své dobrodružství Monsignor Voltigérovi. A třikrát vyklouzl tak elegantně, jako kdyby tančil. Neviděl jsem jeho obličej, ale jsem si jist, že to byl dobře cvičený šermíř, který bojuje tak, jak bojuje rychlonohý sportovec a navíc velmi chytře. I když byl oblečen včera v noci v jednoduchých kožených šatech, vsadím se o cokoliv, že je zvyklý na teletinu a krajky. Co pak na vás ten darebák vůbec nepromluvil? Dotazoval se monsignor Voltiger, neboť tento výčet informací byl příliš hubený, aby nasytil jeho hlad po zprávách. Ale ano, řekl nešťastný hlídač. Když mě nakonec srazil na zem a sebral mi kopí, řekl, že je mu to líto, že mne musí i nadále obtěžovat svým pronásledováním, že se však nemůže dát chytit, dokud nevyrovná své účty s vámi, což doufá učinit do týdne. Bohužel jsem ho nepoznal po hlase. Když monsignor Voltiger vyslechl tuto neuvěřitelnou drzost, Třásly se mu zlostí ruce tak, že byl nucen poprosit Žána Malšánce, aby mu sepsal prohlášení, které nejvyšší vyvolávač v Iremi přečte ve všech městských čtvrtích. Zpráva, kterou vyvolávač oznámil, zněla. Já, monsignor Voltiger, soudce Iremský, jsem bolestně dotčen utrpeními, která mým přátelům a dětem způsobil ten mrský zločinec. Jehož hloupí nevzdělanci nazývají fantómem. Prohlašuji, že tento takzvaný fantóm si ve skutečnosti nezasluhuje jiné jméno než darebák a zbabilec. A já ho zde vyzývám, pokud chová vůči mně nějakou zášť, nechť obrátí svou pozornost k mému vlastnímu domu a k žádnému jinému. V případě, že odpoví na mou výzvu, slibuji mu, že bude chycen, odhalen jako ubohý podvodník, jímž ve skutečnosti je, a předán takové spravedlnosti, jakou jeho nízké zločiny zasluhují. Byl to čin do té doby neslíchaný. Nikdy dřív neposlal soudce města takovouto zprávu podobným způsobem. Nikdo nedovedl říci, zda i ten, jemuž byla určena, slyšel vyvolávat ale všude, kde byla oznámena, byly stovky zvědavých uší, aby ji vyslechly a tisíce kvákavých jazyků, aby ji předali dál. A než večer odzvonil zákaz vycházení, nebylo v Iremi jediného člověka, který by o ní nevěděl. Vyprávěli ji starcům tak hluchým, že ji stěží slyšeli a dětem tak malým, že ji stěží rozuměli. Nebylo pochyb, že jeli fantom ve zdech města, byla mu výzva jistě doručena. Občané čekali, rozechvěni vzrušením, co se bude dít. Mociněr Voltiger zatím nelenil. Jako soudce města měl za normálních okolností strážce, který stál před jeho hlavními dveřmi, Nyní dostal od místo držícího tři další, takže stráž vpředu byla zdvojena a stejně silná hlídka byla postavena i k zadnímu vchodu. Uvnitř domu měl obvykle třináct služebníků, z toho šest mužů. Ani jediný z těch šesti nebyl sušinka a tři, voska, čeledín a osobní sluha, byly silní chlapy, s nimiž se žádný nechtěl rvát. Monsignor Voltiger přikázal, že ode dne jeho výnosu nesmějí ve stejnou dobu spát více než dva muži a že ti ostatní budou ozbrojeni, ti, kteří byli vycvičeni dostali meče, ti necvičeni měli příkaz nosit hole. Bylo přirozené, že mu přišel na pomoc i stateční malšánc, který oddaně slíbil, že bude spát na lehátku před dveřmi doložnice Monsignor Voltigera a že dohlédne na to, aby jeho šest služebníků bylo rozděleno po celém domě s největší péčí, takže každé jednotlivé schodiště bude pod neustálým dohledem. Ani takováto opatření však malšánce neuspokojila. Vědom si možnosti, že nepolapitelnost Fantoma může být přičtena na vrub kouzlům, přivedl do přítelova domu nejtalentovanějšího z městských čarodějů muže jménem Odo. Odo prohlásil, že se ještě nenarodil zloděj, který by ukradl zboží pod jeho ochranou. Umístil kouzelné alarmy na všechny dveře a proměnil tak celý dům v důmyslnou past. Malšán zdále navrhl, že všechny cenosti monsignor Voltigera by měly být schromážděny do tří velkých truhlic a celý večer seděl zamčen s přítelem a sepisoval seznam věcí, jež byly ukládány. Když byli hotovi, znovu poslal pro Oda a snažně ho prosil, aby kouzelnými pečetěmi zajistil zámky těch tří truhlic a také zámek dveří pokoje, kde byly uschovány. Ačkoliv to všechno byla jen drobná kouzla, Odo plný sebedůvěry, jak bývají všichni kouzelníci, dokud cíla jejich kouzla nebyla vyzkoušena, ujistil monsignor Voltigera, že v kombinaci se všemi ostatními opatřeními budou zajisté stačit zapudit každého z prostého sluhu zlodějského boha Ronalda. té noci ulehl monsignor Voltiger rozhodnut spát stejně tvrdě, jako spával jindy, aby ukázal své opovržení fantomem a svou důvěru v opatření již učinil. Bohužel nebyl tak klidný, jak tento úmysl vyžadoval. A mnohou dlouhou hodinu se na loži obracel beze spánku. Kdykoliv si pak zdříbnul, byl pronásledován hrůznými sny, v níž lidé, které odsoudil k neobvyklé smrti, vstávali ze svých ubožáckých hrobů a kráčeli pustými ulicemi na schůzku se svým soudcem. Této schůzce se nemohl vyhnout. Když ho zlý sen vyhnal asi po čtvrté či po páté zpět do bdění, měl tak nepřekonatelný pocit hrůzy, že se natáhl po zapalovací hubce, kterou měl položenou u postele pro případ nutnosti. Průce do ní foukal, až se rozhořela, a s její pomocí zapálil lojovou noční lampičku na stolku. Když se plamen rozhořel, zvedl lampu a držel ji před sebou, aby její slabá zář dosáhla co nejdál do koutů pokoje v naději, že se ujistí, že je pořád sám a v bezpečí. Ale jeho naděje zhasla. Nebyl sám. Ba, pomyslel si s pocitem svírání v žaludku nebyl ani v bezpečí. V nohách postele seděla velice zvláštní osoba. Muncině Voltiger nedokázal určit, zda je to muž nebo žena, protože vlasy skrývala tmavá kápě a obličej kožená maska. Štíhlost postavy naznačovala, že by to mohla být žena, ale pod černou hedvábnou košilí, kterou bylo vidět v pootevřeném tmavém plášti, nebyl ani náznak ňader. Nepochyboval ani na okamžik, že jeho návštěvník je onen proslulý jiremský fantom. Moncině Voltiger otevíral ústa, aby zakřičel o pomoc, ale postava přiložila štíhlý prst k ústům své nehybné masky. Toto gesto bylo spíš konspirativní než výhružné a soudce si velice dobře uvědomoval, jak absurdní je mlčet, ale přesto zadusil výkřik. Jak jste se sem dostal? zeptal se, hlas měl stěží silnější než šepot. Opravdu jste si myslel, že mi v tom zabráníte? Zeptal se návštěvník. Hlas měl jasný se zvláštním hrdelním zabarvením. Skutečně se nedalo poznat, zda to byl hlas mužský nebo ženský. A při všem, co už soudce věděl jistě, to mohl být hlas elfa. Fantom pokračoval. Co pak vám Helinant nevyřídil, že k vám do týdne přijdu, velký soudce? Pochyboval jste snad o mých slovech? Nemyslíte, že jste tedy jednal zbytečně a hloupě, když jste vydal své veřejné pozvání? Co se mnou zamýšlíte? Ptal se Monsignor Voltiger. Hlas mu zněl ochraptěle, neboť měl v ústech sucho. Jenom spravedlnost, řekl ten druhý. A trest za vaše mnohé zločiny. Dnes přicházím jen vynést nad vámi rozsudek. Na jeho vykonání musíte počkat, jako jsem čekal já. Vrátím se zase zítra, abych vás slyšel prosit o milost. A třetí noc bude rozsudek vykonán. Jaký rozsudek? Zašeptal Moncině Voltiger. Náhle toužil vědět, co Fantom plánuje. Žádný obyčejný osud. Řekl hlas zpoza masky. Stejně jako vy, ani já nejsem nějak schovývavý. V té chvíli, až teprve v té chvíli, se soudce vzpamatoval natolik, aby začal křičet o pomoc. A on opravdu křičel. Vydával zvuk, jehož zjevná panika překvapila všechny, kdož ho slyšeli. Jak tak křičel, jakýsi reflex ho přiměl dát si ruce před obličej, jako by chtěl odrazit nějaký nepředpokládaný útok. Žádný nepřišel. A když zase spustil paže, aby se podíval, co se děje, nikoho neviděl. Pokoj byl úplně prázdný. Pak se rozletěly dveře a vběhl žán malšánc, máva je blízkavou šavlí, připraven hřezat a sekat. V témže okamžiku byl slyšet čarodějův hlas z vedlejšího pokoje. Poplach, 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 lupiči! V několika minutách přispěchali čeledín a voska a pak další služebnictvo jeden za druhým s připravenými holemi. Ale nebylo jich třeba. V pokoji byl jen monsignor Voltiger, bez pudru a nalíčení, seděl v pokoji a vypadal hloupě je snadné si představit scény, jež následovaly. Pokoj, který nenabízel jedinou skrýž, byl prohledán s absurdní důkladností. Odo přísahal, že při všech svých bozích, že nikdo nemohl projít dveřmi, dokud nenastal poplach. Byli zavoláni strážci od zadních dveří a ti rozhodně dosvědčili, že kolem nich nikdo neprošel a že nikdo nemohl vyšplhat k oknu s okenicemi, ty byly stále ještě pevně zavřené, Aniž by ho viděli. Když byla tato fakta uvážena, všichni kromě monsignor Voltigera došli rychle k závěru, že do pokoje vůbec nikdo nevstoupil a že se mu setkání s fantomem jen zdálo. Ale aby ušetřili soudcovi city, ujišťovali ho, že se určitě stal obětí čar nějakého iluzionisty, kterého nutili vidět to, co tam vůbec nebylo. Soudce by jim chtěl uvěřit ale nesnesl pomyšlení, že ten hrozný strach byl vyvolán jen nějakým iluzionistou. Temně mumlal něco o zlém čarodějnictví, jehož důkazem byl sen, který ho vylekal. Ale v Iremi, stejně jako v jiných městech starého světa, se o čarodejnictví daleko víc hovořilo, než kolik ho skutečně existovalo. A ani monsignor Voltiger sám této teorii příliš nevěřil. Bohužel, jistota, že se monsignor Voltigerovi setkání s fantomem jen zdálo, poněkud zeslábla ráno, když si s malšáncem šli zkontrolovat místnost, ve které byly tak pečlivě uloženy jeho tři truhlice. Ačkoliv kouzlem zapečtěné dveře byly zjevně neporušeny, s truhlicemi tomu tak nebylo. Jedna byla otevřena zřejmě násilím a její obsah byl rozházen na zdářbu po pokoji. Při blížším prohledání bylo zjištěno, že třeba že čarodějovo kouzlo ochránilo před poškozením zámek, jeho moc nepůsobila na rezivé železné panty, které byly roztrženy. Soudce a jeho přítel usedli k seznamu a po dvou hodinách pečlivého počítání zjistili, že chybí jediný předmět – stříbrný hřeben, kterým zemřela Madame Voltigérová česávala své krásné vlasy. Monsignor Voltiger zapřisáhl všechny v domě k naprosté mlčenlivosti, s nevyhnutelným výsledkem. Noční příběh znalo celé město ještě před obědem a hlídky v ulicích o něm debatovaly stejně dychtivě jako flákači na rohu. Na světě je jen málo věcí, které chudí lidé milují víc než hrdinského zlosina. Jednou z nich je tajemství. Plní zájmu se ptávali jeden druhého: Kdo by ten fantom mohl být? Jaké kouzlo či podvod mu umožnili vejít do Soudcova domu a opět odejít, aniž by byl spozorován? Proč vzal ten stříbrný hřeben? Všem hádankám se dostalo pečlivého uvážení, ale žádná se nedala srovnat s nejzásadnější ze všech, totiž jaký rozsudek byl nesen nad velkým soudcem iremským, jaký trest a za jaký zločin. Lidé si namáhali paměť, aby si vzpomněli na každého zločince, nad nímž Monsignor Voltiger vynesl rozsudek, ať už žil nebo byl mrtvý, Neboť ti, kteří jsou odsouzeni, zřídka kdy umírají bezdětní a dokonce i v Bretónii, i když to není císařství, se očekává, že synové pomstí osudové bezpráví spáchané na jejich otcích. Šířily se pověsti, že jakýsi nešťastník, pro kterého si velký soudce vybral zvlášť krutý trest, byl ve skutečnosti nevinen a že krvavé znamení jeho nespravedlivého odsouzení má být nyní smito a trest splacen stejnou měrou. Monsignor Voltiger toho dne vůbec neopustil dům, ale přesto slyšel křik a jásad od hladových a otrhaných dětí z ulice, které ho nadšeným pištěním informovali, že je prokletý a že následující ráno bude nejbídnějším ránem jeho života. I remští poddaní nebyli jedinými, kdo si usiloval vybavit nějaký zvláštní případ, který by jim dal klíč k fantomově totožnosti. Monsignor Voltiger hledal takový klíč stejně vytrvalé jako každý druhý. Požádal i věrného malšánce, aby napomohl paměti a vyhledal u soudu v pečlivě srovnaných seznamech obviněných všechny jména těch, kdo měli tu smůlu, že je soudil. Úředník učinil oč byl žádán. Připomněl pak Monsignor Voltigérovi ty tři loupežníky, kterým nechal stáhnout kůži s nohou, aby už nikdy nemohli chodit loupit po cestách. Našel i ty prostitutky, usvědčené z vykrádání kapes svých klientů, jejichž vlastní kapsy přikázal soudce pevně zašít ovčími střevy. Zmínil se i o dvojici neplatičů daní, kteří byli vykastrováni, aby si uvědomili, jak neschopné by bylo město, kdyby nebyla z jejich daní provedena odpovídající opatření k jeho ochraně před pleniteli. Ale to všechno byly jen triviální záležitosti a mocině Voltiger usoudil, že jediný případ, který by mohl vyvolat tak výjimečnou reakci, jako byla fantomova, byl případ vraždy. Malšánc pak přečetl seznam Brahů odsouzených k smrti Monsignor Voltigérem, kterých bylo 52, jak se ukázalo. Ale byl to dost jednotvárný seznam, oživený jen příležitostně chytrostí, s jakou bylo smrti odsouzených dosaženo. Nezdálo se, že na seznamu je někdo, kdo si smrt plně nezasloužil. Monsignor Voltiger pak rozhodl, že musí soustředit pozornost na ty, kdož spáchali zločiny s použitím kouzel. Neboť si byl jist, že v pozoruhodných událostech minulé noci hrálo roli nějaké kouzlo. Bohužel, Malšánc ani nemusel podrobně proskoumávat záznamy, než ujistil monsignor Voltigera, že nikdy neměl příležitost vynést rozsudek nad opravdovým čarodějem. Pokud kdy nějaký spáchal zločiny v Iremi, nikdy nebyl zatčen. To byl fakt, který při dalším uvážení jen těžko mohl překvapit. V posledních třiceti letech vždy pdělí strážci města s pomocí a radou registrovaných čarodějů a kněží spojených s nejrůznějšími svatyněmi města dokázali zatknout pouze čtyři drobné zaklínače. Tahle skupinka se skládala ze tří iluzionistů, a jednoho učně elementalisty, posledně jmenovaného, kterého udal jeho vlastní mistr, protože se snažil proniknout do záhad svého povolání rychleji, než stanovil učební program a spáchal ještě další přestupky, okamžitě odmítli jako nadmíru nepravděpodobného fantóma. V každém případě jeho trest byl poměrně mírný a nějak neobvyklý byl zahrabán pokrk do země a ubyt deštěm kamenů, kterým ho zcela nekouzelnicky zasypala popravčí četa. Iluzionisté se na chvíli zdáli být daleko slibnějšími podezřelými. Jelikož byli od přírody plní šalby, bylo vždycky obtížné určit, co přesně se přihodilo před, během a po jejich chycení. Vždycky tu byla možnost, že zodpovědné osoby mohly být uvedeny do milného přesvědčení, že popravili iluzionistu, zatímco ho ve skutečnosti nechali odejít či popravili jeho dvojníka. Ti tři, o které se jednalo, vypadali dost neschopně, jinak by je nebyli ani chytili a odsoudili. Jenže to je právě jeden z nejoblíbenějších triků mistrů iluzionistů vydávat se za neschopného iluzionistu a přesvědčit tak své nepřátele, že prohlédli jeho podvody, když ve skutečnosti odhalili jenom první z mnoha závojů. Monsignor Voltiger však předsedal soudu jen v jednom z o něch tří případů. Byl to dost ubohý případ podvodu a drobné krádeže. A úplně ztratil zajímavost, když soudce ve vzácném záchvatu tradicionality přikázal, že zloděj má být potrestán obyčejným useknutím ruky. Jediným výjimečným bodem záznamu bylo rozhodnutí monsignor Voltigera, že jelikož žaloba měla dva body, musí odsouzený ztratit ještě alespoň dva prsty ze své druhé ruky. Bylo na nejvíc obtížné uvěřit, že by Fantóm byl schopen provádět své činy bez jedné ruky a s druhou rukou zmrzačenou, takže i tento podezřelý byl zamítnut. Neúspěch při hledání inspirace v soudních seznamech násobil úsilí monsignor Voltigera ochránit se před druhou slíbenou návštěvou Fantóma. Počet hlídačů kolem domu byl zvýšen na osm. Všech šest sloužících bylo vyzbrojeno meči a Jean Malchance získal z vlastní zbrojnice místodržícího pistoli s křesacím zámkem i střelný prach a kouly. Dal to vše příteli s ponaučením, že to má ušetřit pro nejhorší případ. Oda požádali, aby své kouzelné alarmy umístil ještě hustěji, pomáhal si přitom jadejtovou kouzelnickou hulkou vypůjčenou z na chrámu. Měl také obsadit pokoj po pravé straně pokoje Monsignor Voltigera. Jedna z menších svatyní města zasvěcená uctívání mora se v této výjimečné situaci rozhodla poslat kněze, aby pomáhal v otázce ochrany kouzlem. Neobvyklý to krok, vždyť kněží většinou považovali svá kouzla za příliš veznešená na to, aby jimi plítvali na malicherné světské záležitosti. Tento kněz byl vzdělaný věštec jménem Hordubal a byl ubytován v pokoji nalevo od monsignér Voltigéra. Jean Malšán si opět zvolil místo před dveřmi do ložnice, aby byl poslední líní vnější obrany. Dále navrhl, že jako další opatření by měli spolu s monsignér Voltigérem přinést ty tři truhlice obsahující soudcovi cenosti do jeho ložnice. Pomohl do nich vše, co nejpečlivěji naskládat a když je zamkli, opět povolal Oda a přikázal mu, aby zámky opatřil čarovnými pečetěmi i kouzelnými alarmy. Pak truhlice uložil pod postel, kde, jak řekl, budou zajisté v bezpečí před jakýmkoliv rušivým zásahem. Když nastala tma, monsignor Voltiger se ani nepokoušel usnout. Rozhodnut, že tentokrát zůstane vzhůru. V pokoji neustále hořelo neméně než pět tlustých svící. Avšak běda. Jak pokračovala noc, jeho rozhodnutí být ve střehu bylo stále krutěji zkoušeno s vůdnou ospalostí, jež se ho bez přestání zmocňovala. Čtyřikrát či pětkrát soudce zadřímal a pokaždé se mu zdálo, jak všichni ti lidé, které kdy odsoudil k smrti, vstávají z hrobů, kráčejí ulicemi Iremy a volají ho, aby se s nimi setkal na místě určeném osudem. A věděl, že až přijde jeho čas, bude tam. Ve chvíli, kdy ztratil přehled o tom, kolikrát se mu ten sen vrátil, otevřel s úlekem oči a viděl v nohách svého lože stát postavu, celou zahalenou do tmavého pláště. Dvěma otvory vykrojenými v kožené masce na něho hleděly zastíněné oči. Nemá smysl vzpírat se osudu, monsignor soudce. Zazněl hlas připomínající šustění spadaného listí roztočeného studeným severákem. Rosudek je vynesen. Zbývá jen ho vykonat. Tentokrát monsignor Voltiger nestarácel čas debatou s fantomem ani se nenamáhal křičet, aby přivolal své přátele, nýbrž neobratně vytáhl z přikrývky pistoli a vypálil. Výsledek nebyl zrovna takový, jak očekával. Místo okamžitého výstřelu se ozvalo zlověstné zasyčení a objevil se velký oblak bílého kouře, který strašně štípal do očí. Když konečně výbuch přišel, po několika vteřinách už ho přestal očekávat a leknutím nadskočil. Zpětný náraz, který ho také velice překvapil, mu vyrazil zbraň z ruky. K mraku bílého kouře, který ho oslepil už předtím, přibyl mnohem hustší černý mrak. Když zase konečně viděl, ani jej nepřekvapilo, že návštěvník už u jeho lože nestojí. Pak se rozlétly dveře a vběhl malšán střímající meč. Monsignor Voltiger skočil nakonec postele v očekávání, nebo alespoň v zoufalé naději, že spatří mrtvolu nataženou na koberci. Ale jediné, co na podlaze viděl, byl rozházený obsah jedné z truhlic z poklady. Panty byly násilně rozervány a víko utrženo. Vedle bylo slyšet odův křik. Poplách, poplách, dveře jsou porušeny, truhlice je otevřena. Jeden po druhém se blížili sluhové, ale zdálo se, že už očekávali, co uvidí, neboť nespěchali s budáky napřeženými. A když zjistili, že Fantoma nikdo neviděl, vůbec je to nepřekvapilo. Po zbytek noci probírali soudce a jeho přítel seznam věcí, aby zjistili, co bylo ukradeno z druhé truhlice. Časně ráno si byli jisti, že schází pouze jediná věc. Krásně vyšívaná ženská košile, lemovaná kožešinou ze vzácného bílého zajíce, oblíbená noční košile zemřelé Madame Voltigérové. Mocinier Voltigér se už ani nenamáhal zavazovat přítomné k mlčení, neboť věděl, že by to bylo marné gesto. Zdálo se, že celé město vědělo vše dřív, než slunce vyšlo nad horizont a než přišlo poledne, nezbyl z nočních událostí jediný detail, který by místní klepny pečlivě neprobrali. Po nevalné snídaní svolal monsignor Voltiger, Žána Malšánce, Oda a Hordubala na konferenci a všechny tři je prosil, aby mu pomohli vyznat se v tom, co se přihodilo. Prosil Oda, aby mu řekl, jaké kouzlo bylo použito, aby se fantom dostal do jeho pokoje navzdory všem opatřením a stejně chytře jej opustil. Moncině, Pravil Odo, který už si pěknou chvíli lámal hlavu, jak omluvit zjevný neúspěch svých kouzelných alarmů. Zdá se, že můžeme dojít k jedinému závěru. Ten takzvaný fantom je opravdu fantomem doslova a do Tohle není žádný iluzionista chráněný kouzlem nebo nápojem neviditelnosti, neboť nevchází ani oknem, ani dveřmi. Může to být jedině duch. A jestliže se zjevuje v tomto domě, musí to být jedině duch někoho, kdo v tomto domě zemřel. Duch! Zvolal mocině Voltiger, který na takovou možnost nikdy nepomyslel a vzpíral se o ní uvažovat i nyní. Čí duch? Odo zaváhal, ale cítil se povinen říci, co si myslí. Zdráhám se, mocině, říci to, co pro vás bude pravděpodobně šokující, ale myslím, že za nejpravděpodobnějšího kandidáta musíme považovat vaši zemřelou manželku. Vždyť věci, jež Fantom vzal vám i vaší mladší dceři, jsou bezpečně věci, které vaše žena kdysi vlastnila. Nevzpomínáte si náhodou, zda to byla vaše žena, kdo dal ostatním vašim dětem ty předměty, jež byly nyní odcizeny? Během čarodějovy řeči se monsignor Voltiger hluboce zachmuřil, leč nereagoval hněvivě. Byl zvyklý zvažovat důkazy a docházel k velice opatrným závěrům. Když teď přemýšlel nad odovou otázkou, uvědomil si, že ačkoliv si nikdy této spojitosti nevšiml, všechny předměty uloupené z domů jeho synů byly skutečně dárky od matky a stejně tak i ta cetka ukradená starší dceři. Ale jaký důvod by mohla má choť mít proto, aby mne pronásledovala? Bědoval soudce. Vždyť jsem se k ní choval stejně poctivě a spravedlivě, jako ke všem ostatním. Žila a zemřela v pohodlí, měla vše, co si žena může přát a měla čest porodit sedm krásných dětí, z níž jen dvě zemřely v útlém věku. Nemohu uvěřit, že by mi chtěla ublížit. A přece, Ozval se Hordubal, kterého nadchla možnost najít vysvětlení pro události, jež naprosto nechápal. Snad se naleznou i jiné důkazy, které nás přimějí přiklonit se k takovému vysvětlení. Můj pán Mór je bohem smrti a bohem snů a já jsem cítil jeho blízkost, když jsem včera spal ve vašem domě. Sám jste připustil, že jste vždy viděl fantoma po procitnutí ze sna, ve kterém se otvíraly hroby, aby vydali své mrtvé, a že jste měl pocit, jako by vás něco táhlo k nějakému osudovému setkání. Možná ty schůzky, o nichž mluvili vaše sny, byla ta vaše setkání s fantomem. Nepochybně bylo od Mora velmi laskavé, že mi poslal tak osvětlující vidění, pravil Monsignor Voltiger s břitkostí zrozenou z nedůvěry ale jasnější vyjádření by neuškodilo. Na ta slova potřásl Hordobal lítostivě hlavou a řekl. To my jsme sluhy bohů, ne oni našimi. Měli bychom být vděční za to, co nám sešlou. Ne mrzutí, že nám neříkají víc. Zajisté, souhlasil velice zbožně Odo. Ale monsignor Voltiger se jen zamračil a obrátil se na svého přítele. To je přece nesmysl, co říkáš, Žáne. Ujistí mě, prosím tě, že je jiný způsob, jak tento případ vysvětlit a že její tihle hlupáci přehlédli. Inu, řekl Žán Malšánc mírně. Rozhodně se mi zdá, že je zde několik skutečností, jež je obtížné vysvětlit v rámci této teorie. Fantom se neomezil jen na tento dům, jak tomu bývá u opravdových duchů. Dokonce ani nesoustředil svou pozornost jen na domy příbuzných Monsignor Voltigera. Prováděl výpravy po celém Iremi a byl dostatečně materiální, aby svedl řádný souboj s hlídačem Helinandem. A kdyby byl fantom opravdu duch, jak by mohl rozlomit panty na truhlicích? Musím vám připomenout, že když jsem včera v noci vrazil do pokoje Monsignor Voltigera, byl obsah truhlice již rozházen po celé podlaze a vypadalo to, že odův kouzelný alarm byl stejně málo účinný jako jeho kouzelné pečeti. Přesně tak, volal soudce. Co k tomu můžete říci, mistře čaroděj? A jelikož se prokázalo, že kouzelný alarm na truhlici je neúčinný, jak si můžete být jisti, že neselhal také na okně a dveřích mého pokoje? Pevně věřím, že tenhle fantom je stejně hmotný jako vy nebo já, ale je to tak chytrý kouzelník, že vaše slaboučká kouzla jsou vůči němu zcela bezmocná. Hmm, odvětil Odo uraženým tónem, jaký užívají všichni čarodějové, když jsou vyslovovány pochybnosti o jejich schopnostech. Můžete tomu věřit, když chcete, ale já souhlasím se svým přítelem, dobrým služebníkem Morovým, že máte příliš povýšený přístup jak k lidem, tak k Bohu. Moje kouzla jsou dobrá a skromná kouzla, naprosto odpovídající potřebám lidí v Iremi. A jestliže vás nedokáží v tomto případě ochránit, mohu pouze konstatovat, že se netěšíte takové přízni bohyně Vereny, jak jste při svém povolání předpokládal. Jen klid, zvolal Žán Malšánc, aby zabránil sporu. Nic nám nepomůže, budeme-li se jeden na druhého zlobit. Ani nám nepomůže, budeme-li obvinovat bohy z toho, co učinili nebo neučinili. Nemohu totiž uvěřit, že to oni jsou za tím, co se zde děje. Uvažujme logicky a zkusme, kam nás rozum dovede. O, samozřejmě, odpověděl Odo stále rozlobený. Učiňme tak, a zjistíme, jak ubohá stvoření jsme, když si troufáme dosáhnout na dno takových záhad. Jestliže selhalo moje kouzlo, pak zde působí jiné kouzlo, ještě je mocnější, jiná možnost tu není. Snad je tomu tak, řekl klidně mal šanc. Ale já si myslím, že je jiný způsob, jak vysvětlit to, co se zde přihodilo. S vaším dovolením, Monsignor Voltigere, se o to pokusím. I když vás musím upozornit, že se vám to asi nebude líbit o nic víc než to, co řekli ti to muži. Jsem soudce, odvětil jeho přítel pevně, a chci vyslechnout všechny důkazy a argumenty, ať vedou k čemukoliv. Nuže tedy, začal mal Zvašme Zvažme možnost, že odova opatření opravdu nebylo snadné obejít. Svázali jsme truhlice dohromady, jak si vzpomínáte, a všechny jsme je zamkli. Pak jsem dal Odovi prohledat pokoj a vrátil jsem se za pár minut, aby mohly být umístěny kouzelné alarmy. Ano, přesně tak, řekl soudce. Já jsem ovšem v pokoji zůstal. Nikdo nemohl vyndat ty věci z truhlice předtím, než byla opatřena kouzlem. Ale jak já to vidím, řekl Malšánc, je možné, že věci, jež jsme pak našli rozházené po pokoji, Nebyly vůbec v truhlici, když na ní kouzelný alarm dávali, a mohly být rozházeny dřív, než byl vylomen zámek. Když hodnotím důkazy čistě ze svého hlediska, nemohu se vyhnout otázce, zda to nebylo tak, že truhlice byla násilím otevřena přesně v tom okamžiku, jako zámek na dveřích, když jsem vrazil do pokoje monsignor Voltigera. Kdyby tomu tak bylo, nemuselo dojít k selhání alarmu. Ale to je absurdní, zvolal soudce. Říkám ti, Žáne, že ty předměty z truhlice nikdo nevyndal, když si ty byl pryč. Kdo to mohl udělat kromě mne? Kdo je mohl schovat a později rozházet po pokoji kromě mne? A kdo kromě mne mohl rozlomit zámek na truhlici přesně ve chvíli, kdy si vrazil do dveří? Žán Malšánc široce rozpřáhl ruce a řekl. Teď jste to shrnul pěkně najednou. Kdo viděl fantoma v tomhle domě kromě vás? Nikdo. Kdo měl možnost provést kteroukoliv z těch záhadných věcí kromě vás? Nikdo. Musím totiž požádat, abychom vzali zcela vážně názor, že jste to byl vy, kdo to všechno udělal. Zde byl malšánc nucen zmlknout, protože to vypadalo, že monsignor Voltigera sklátí záchvat mrtvice. Písař položil chlácholivě ruku na přítelovo rameno a řekl mu laskavým tónem. Neříkám samozřejmě, že jste to udělal vědomě, jenže jste to jistě udělal. Vy jste si mohl vymyslet toho ducha. Vy jste mohl vzít ty památky na vaší zemřelou ženu z domu dětí. Vy jste mohl být fantom, ale těžko si lze představit, že by někdo jiný dokázal udělat to, co činil fantom. Které jiné vysvětlení je tak pravděpodobné? Je pochopitelně možné, že jste byl očarován nebo zaklet, ale musím s plným svědomím říci, že nemůžeme vážně pochybovat, že to v skutku byly vaše ruce, které prováděly všechny ty skutky. Monsignor Voltiger byl jiného názoru. To je absurdní, kvílel. To je monstrozní. Byl jsem tvůj nejvěrnější přítel celých 40 let, žádné malšánci, a ty mě nyní obvinuješ z něčeho takového. Já jsem byl oloupen a štván ďáblem, a jediný závěr, ke kterému můj přítel dojde, je, že jsem oloupil a štvál sám sebe. Není divu, ty nevděčný hade, že jsem byl dost moudrý a chytrý, abych mohl být soudcem, zatímco ty jsi zůstal mým písařem. Nechtě prokleta logika. Tvoje tvrzení je nejodpornější pomluva, jakou jsem kdy slyšel, a já si jen přeji, abych dokázal najít trest odpovídající takovému zločinu, neboť bych jej zajisté vykonal. Opust můj dům a vezmi své hanebné čaroděje sebou. Táhni. Postavím se tomu zlořečnému fantomovi sám a sám také zjistím, kdo to je lze pochybovat, že by Odo a Hordubal nějak zvlášť horlivě souhlasili s tou pochybnou hypotézou, kterou Jean Malchance sformuloval, ale když monsignor Voltiger tak vybuchl a nazval je hanebnými, vůbec neměli chuť se o tom přijít. Oba došli k zrychlenému závěru, že monsignor Voltiger je stejně nevděčný jako nemilostivý a že obvinění Žána Malšance, ať vypadají sebe nepravděpodobněji, se musela dotknout nějakého místa, které svědomí rozbolavil. Žán Malšánc na druhé straně zjevně litoval svých neuvážených slov a prosil, aby mu bylo dovoleno zůstat, aby, jak se vyjádřil, pomohl monsignor Voltigerovi ochránit sebe samého před sebou. Ale to jen vystupňovalo hněv Monsignor Voltigéra do vyšších obrátek a nebylo možno ho uklidnit, dokud nebyl jeho bývalý přítel vyhnán z domu. Oba kouzelníci ho následovali s pocitem křivdy nad tím, že jejich upřímná snaha pomoci byla takto oceněna. Než přišla noc, vědělo o hádce celé město. A všichni si šeptali i o tom, že známý fantom nebyl po celý čas nikdo jiný než monsignor Voltiger sám, obrácený k zločinnému životu svou arogancí a bezbožností. Mnozí lidé, které taková možnost nikdy nenapadla, Brzy začali říkat, že oni to očekávali, neboť oni vždy věděli, že soudce, který vyhlašoval tak neobvyklé rozsudky, nemohl mít skutečný respekt před zákonem. Díky unáhleným obviněním Žána Malšánce uléhal toho večera monsignor Voltiger jako daleko méně obdivovaný muž v hodnocení svých sousedů, než tomu bývalo dříve. On sám si však byl absolutně jist, že se neprovinil tím, z čeho ho tak nečekaně obvinil mal šanc a byl rozhodnut to dokázat jakýmkoliv způsobem. Rozdělil své služebníky podobně jako předtím a hlídače rozestavil kolem domu, ale už si nedělal starosti s kouzelnými alarmy a kouzelnými zámky, v jejíž účinnost už stejně nevěřil. Než ulehl, pečlivě prohledal jedinou truhlici, která dosud nebyla vypleněna, a vyněl z ní malý oválný portrét své zemřelé manželky, namalovaný před jejich svatbou dárek, který mu dala na důkaz své úcty. Byla to vždy úctivá žena, která nikdy nezneužila jejich manželského vztahu k jakékoliv nezdvořilosti. Nemohl si být zcela jist, že tento portrét je předmětem, který by Fantom nejspíš hledal, ale zdálo se mu to nejvíc pravděpodobné. Portrét uložil pod polštář ponechal si pistoli, neboť byl přesvědčen, že včera minul jen proto, že nevěděl, jak ta zatracená věc funguje a nedokázal udržet hlaveň rovně, jak byl zmaten kouřem a nárazem. Byl rozhodnut, že jeho ruka bude tentokrát pevnější, bude-li mít příležitost znovu vystřelit. Pečlivá příprava poněkud schladila jeho hněv, ale nedokázala utišit jeho úzkost. Když uléhal, měl pocit, jako by měl žaludek stažený železným pásem. Hlava mu připadala jako vroucí kotel. Myšlenky vybuchovaly zmateně do jeho vědomí a nemusel ani usínat, aby zakusil delirium. Zatímco čekal, neustále se mu vracely dvě představy. Představa hřbitova, na kterém mrtví vstávají z hrobů, rozhodnutí dodržet schůzku s člověkem, který je odsoudil k smrti, a představa Žána Malšánce, který v jediném okamžiku prodělal dramatickou transformaci z přítele na nepřítele. Tento druhý obraz ho pevně ovládl. Co k tomu Žána přimělo? Byl snad také obětí nějakého strašného kouzla? Mohl snad být začarován? Protože se mu ty obrazy neustále vracely, přestože byl naprosto bdělý, snažil se najít něco skutečného, na co by se díval, aby se spamatoval. Vzal z podpoštáře portrét a trávil čas prohlížením obličeje mladé dívky, jejíž moudrý a pečlivý otec mu prokázal tu čest a přijal jeho žádost od dceřinu ruku. Monsignor Voltiger za ní nenabízel málo. Bylo pozoruhodné, jak ho pohled na obrázek uklidnil. Když se tak díval do jejich očí, nabyl přesvědčení, že pokud je toto obličej zloducha, který ho pronásleduje, pak ten duch určitě nevstal z hrobu z vlastní vůle. Nýbrž byl ze svého odpočinku vytržen tím nejhorším černokněžnictvím. Ale to, myslel si, je stěží možné. Černoknižník musí nenávidět svou oběť víc, než miluje vlastní život, protože ten, kdo zraňuje druhé pomocí démonů a zlých čar, zároveň zraňuje i sebe. Nikdo mne nemohl tak nenávidět, Vždyť ve všem, co jsem učinil, jsem byl jen pokorným nástrojem zákona. Když dospěl k tomto závěru, začal opět uvažovat jako soudce a rozumný člověk s myšlenkami nezatemnělými zlobou a téměř nezmatenými záchvěvy strachu. A pak, zcela náhle, uzřel vše, co se přihodilo, v jiném světle a konečně uhodl, kdo je tím fantómem. Vzhlédl a viděl, že fantom je s ním, stojí v nohách postele přesně jako předešlé noci. Jeho oči ho pozorovali ze stínů otvorů v masce. Monsignor Voltiger zvedl pistoli a pečlivě zamířel zamířil na masku. Má ruka je dnes v noci pevná, žáne malšánci, řekl. Přísahám, že dnes neminu. Žán malšán si bez váhání sundal z obličeje masku, jako by už byl stejně unavený tou maškarádou. Pohlédl na přítele očima tvrdýma jako křemen a odpověděl. Mne nemůžete zabít, monsignér. Postaral jsem se o to. Monciněr Voltiger si přejel jazykem mrty a zíral do odhodlaného obličeje muže, který rozhodně nyní nebyl jeho přítelem a musel být jeho nepřítelem mnohem déle, než se mu chtělo uvěřit. Věřím, že ses o to postaral, šeptal. Nebo si to aspoň myslíš. Jenže ať si použil sebehanebnější kouzla, ať si se zaprodal kterémukoliv z démonů, nemůžeš si být absolutně jistý. Černá magie je vždy zrádná a říká se, že si velmi často splete cíl a zničí svého uživatele místo jeho oběti. Totež se říká o pistolích. Odvětil druhý klidně. Ale pistolím nezáleží na tom, co zničí, řekl monsignor Voltiger. Vždycky jsem věřil, že dokonce i nástroje nejodpornějšího kouzla musí zaváhat, mají-li zranit dobro. A ať už ke mně chováš jakoukoliv nenávist, musíš uznat, že jsem vždycky byl dobrý a poctivý člověk, vždycky tak spravedlivý, jak jsem cítil. Že je potřeba být. Obávám se, že podceňujete sílu černé magie, pravil malšánc. A velice dobře vím, že přeceňujete svou cenu jako člověka. Byl jste spravedlivý do té míry, jak jste si myslel, že je třeba být. Jenže vy jste nevěděl, jak je třeba být. Prst monsignor Voltigera na spoušti trochu stuhl ale ještě nezmáčkl. Už nebyl tak vyděšený, teď když věděl, čemu musí čelit. Myslel jsem, že jsi můj přítel, Žáne, řekl lítostivě. Proč jsi nebyl mým přítelem, když já jsem ti vždy přítelem byl? Odpověď držíte v ruce, odvětil Malšánc. Byl bych vám mohl odpustit to ostatní, byl bych vám mohl odpustit, že jste vyhrál všechny soutěže, jejíž jsme se zúčastnili jako chlapci nebo muži. Byl bych vám odpustil, že jste se stal soudcem a já zůstal písařem. Dokonce bych vám mohl odpustit, že jste se proslavil těmi chytrými rozsudky, jejž jste vynášel. Třeba, že tři ze čtyř byly nápady, které jsem vám nasadil do hlavy já. Já jsem ten muž, který přizpůsobuje tresty zločinům, moncinér, a nyní dělám to, co jsem dělal vždycky. Moncinér Voltiger pohlédl na portrét, který držel v ruce. Vzpomínám si, že se ti líbila, řekl klidně. Líbila? zvolal malšánc zadusil výkřik bolesti a poprvé odhalil ten hněv, který musel chovat skrytý po tolik dlouhých let. Miloval jsem mi z celého srdce a ona milovala mne, ale viděla, že ve vás se skrývá soudce a ve mně jen písař. Stejně jako viděla, že v truhlicích vaší rodiny je zlato, když to v mých jen stříbro. Milovala mne, ale nechtěla se provdat z lásky. Dala přednost muži bez srdce, jehož jemný šat a plné kapsy byly náhradou za prázdnost, která byla uvnitř. Kdybyste jí vy dál miloval tak, jak jsem ji miloval já, byl bych pochopil a odpustil. Ale nemohl jsem vám odpustit to, co jste a co jste udělal z ní. Ale lidé by se neměli brát z lásky. Řekl velký soudce tónem člověka, který pronáší obecnou pravdu. Nad zvířata nás povyšuje náš rozum a my musíme žít podle rozumu a ne podle hloupé vášně. To vášeň žene lidi k užívání černé magie a k prodávání duší, a to je ničí hůře, než by mohl učinit jakýkoliv zákonný trest. Já jsem moc kouzel nepoužíval, řekl mu malšánc. Věřím, že mnohem méně, než si myslíte. Stačilo použít drobné kouzlo, které vám znemožnilo vidět, co dělám, pokud jsem si vysloveně nepřál, abyste to viděl. Byl jsem vedle vás, když jste balil truhlice a vyněl jsem z nich vše, co jsem chtěl, než jste je zavřel, a než na ně ododal své pečetě. Spal jsem uvnitř vašeho pokoje, ne před ním. Mohl jsem dělat cokoliv nepozorován. Dokonce i když jste držel svou hlídku. Otevíral jsem dveře zevnitř a tak porušil kouzelnou pečeť při obou příležitostech. Připouštím však, že jsem musel řádně napnout svaly tenkrát v noci, abych utrhl to výko na truhlici. Třeba, že panty jsem předtím oslabil. Její nakradený obsah jsem po podlaze rozházel už dříve. – Ale ty jsi jen obyčejný písař, řekl monsignor Voltiger a jako písař jistě nemáš žádné vědomosti o čarování. Umím číst, odvětil malšánc. A ten vzácný talent, pro nějž jsem se stal vaším písařem, neboť to umím lépe než vy, mi umožnil naučit se v zakázaných knihách to, co se u lidí mého postavení nečeká. Vy nevíte, co já dovedu, moncině. Vůbec mne neznáte. Jsem pro vás jen něco, co se pohybuje ve vaší blízkosti? Něco, na čem vám nemůže doopravdy záležet? Stejně jako byla ona. Monsignor Voltiger znovu pohlédl na její portrét. Proč jste kradl její dárky mým dětem? zeptal se. Protože to měly být dárky mým dětem. Měla rodit mé děti, ne vaše. Nemáte žádné právo na věci, které jsem vzal? Nemáte právo na svou rodinu, i když vím, že by vám to bylo jedno, kdyby vám ji vzali. Protože jsem se ani nesnažil jim ublížit. Miloval jsem ji. Všechny její dárky z lásky jsou právě moje i všechny věci, které ona milovala. Ach, Žáne, povzdechl si soudce, jsi hrozný blázen. Já jsem byl tvůj přítel a ty jsi měl být můj. Místo toho jsi slavný lupič a nevěrný zrádce. Jak najdu trest vhodný na takové zločiny? Nejsem tady proto, abychom vynášeli rozsudek nade mnou, pravil Malšánc. Zabývám se vynášením rozsudku nad vámi. V očích lidu Iremi jste vy, ne já ten slavný lupič. Mé odhalení se rozneslo do všech skříší a koutů města. A každý mu věří, vždyť vyšlo od vašeho důvěrného přítele. Ráno budou v truhlicích pod vaší postelí nalezeny cenosti ukradené z mnohých domů, jako konečný důkaz. Vaše spověď, jak mi ji nadiktujete v poslední hodině svého života, podepsaná vaší rukou, bude nabídnuta jako důkaz. Mám ji tady v kapse i s vaším padělným podpisem. Váš věrný sluha, který mne dnes pustil, pevně věří tomu, co jsem mu řekl, že hořce litují naší hádky, a přišel jsem se usmířit. Budu přísahat, že jste zemřel vlastní rukou a že jsem nebyl dost rychlý, abych vám v tom zabránil. Budu ronit tak obrovské slzy, že o mě nikdo ani na okamžik nezapochybuje. Všechno do sebe zapadá. Ne tak docela, řekl Monsignor Voltiger. Nezemřel jsem vlastní rukou a nemám v úmyslu ti v této záležitosti posloužit. Ve skutečnosti jsem silně nakloněn názoru, že bych teď měl zastřelit tebe. Bohužel, řekl Malšánc, obávám se, že se mílíte a mohu jen doufat, že nebudete příliš zklamán. Musím věřit, odvětil soudce, že tvé pekelné kouzlo nebude účinkovat nadcnostného člověka a že démon, který ti dal tvé schopnosti, si přijde pro tvou duši a ne pro tu moji řekl a vypálil. Rozhodnut, že tentokrát kouř a náraz neovlivní jeho míření. Prach na pánvičce na okamžik bláznivě syčel a pak pistole explodovala v jeho ruce. Síla výbuchu mu vtrhla úlomky zkrouceného kovu do očí. Jeden drobný odštěpek pronikl do hlubších vrstev a způsobil okamžitou smrt. Žán Malšánc zvedl ruce, aby se chránil před výbuchem ale rychle je opět spustil. Ubožáku, pomyslel si. Byl si ještě horší soudce, než si smyslel. Člověk nepotřebuje kouzla, aby ucpal hlaveň téhle hloupé zbraně a stačí to nejobyčejnější kouzlo, aby to dokázal nepozorovaně. Jestli jsem se zatratil pro takovou drobnost, budiš, ale myslím, že se tak nestalo, pak přiběhl voska, sledován sluhou a komorníkem a všichni ostatní sloužící, kteří drželi svou zbytečnou hlídku. Běda, pravil žán malšánc. Ten ubohý muž byl tak očarovaný a pomatený, že myslel, že jeho fantom jej opět přišel týrat. Ale hleďte, je to jen portrét jeho drahé zesnulé ženy. Na to zvedl ten malý obrázek nyní potřísněný krví který spadl na podlahu. Když si jej služebnictvo prohlédlo, dal si jej do kapsy a odnesl. Malšán se nemýlil ve svých předpokladech, že obyvatelé Iremy uvěří tomu, co jim řekne. Měl dostatek více než zjevných důkazů, aby je přesvědčil. Předstíral, že je převelice zdeptán žalem a už nikdy nepracoval jako písař iremského soudu, vzdal se úřadu a uchýlil se do samoty ke svým vzpomínkám a tajemstvím. Monsignor Voltiger, slavný velký soudce za svého života, se stal ještě slavnějším po smrti, být jen krátce, jako fantom, který pronásledoval sám sebe. Mnozí říkali, že pro sebe vymyslel ten nejďábelštější ze všech svých trestů Jestli Jean Malchance propadl peklu pro ta drobná kouzla, kterých použil, jak sám cítil, aby zabezpečil trest přesně odpovídající proviněním jeho nepřítele, nikdo neví. Jediné, co je jisté, je, že zemřel o několik let později a že těsně před smrtí se ze všeho vyspovídal, ne nějakému zvědavému knězi z chrámu Vereny nebo Mora, ale potulnému vypraveči, jako jsem já, Nejprve ho však donutil přísahat, že ten příběh nikdy nikdo nebude vyprávět ve zdech města Iremi. Nevyhnutelným výsledkem tohoto zákazu samozřejmě bylo, že každý, kdo v těch zdech žil, slyšel vše, než uplynuli dva týdny. A nejnižší z nízkých byli pro tentokrát jednotní s nejvyššími z vysokých v názoru, že to je ten nejlepší příběh, jaký se kdy v jejich skromném městě zrodil.